Gymnázium a střední odborná škola v Novém Míčíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO88 se věnuje rovnoměrnému přímočarému pohybu a úlohám. Zadání úlohy je takovéto. Eva jde rychlostí 2,5 km za hodinu za kamarádkou Petrou, která bydlí 5 km od Za 10 minut jí výjde naproti Petra rychlostí 3,5 km za hodinu. Za jakou dobu a v jaké vzdálenosti od domova Evy se kamarádky setkají? Řešte výpočtem i graficky. Proveďme analýzu textu. Vidíme, že Eva se pohybuje rychlostí 2,5 km v hodině a jde naproti Petře, která žije 5 km daleko. Eva však vyšla o 10 minut dříve než Petra. Ovšem Petra se pohybuje rychlostí 3,5 km v hodině. Chceme zjistit, za jakou dobu se setkají a jak daleko to bude od domova Evy. Řešit nemáme pouze výpočtem, ale také pomocí grafu. Jaké všechny informace v textu můžeme najít? První informací je rychlost, kterou se pohybuje Eva. Označíme V s indexem E a jedná se o hodnotu 2,5 s jednotkou kilometr za hodinu. Dále víme, že kamarádky od sebe bydlí 5 km daleko, označíme jako písmeno S. Eva vyšla o 10 minut dříve, označíme T s indexem 0. Důležitá je také rychlost, kterou se pohybovala Petra, označíme V s indexem P. A zde máme kompletní seznam všech známých hodnot a jejich jednotek. Co vlastně máme vyřešit? Zadání se ptá na to, jak dlouhou dobu se pohybovala Eva od svého domova a také jak daleko od domova následně potkala Petru. Než se vrhneme do řešení úlohy, je nutné si nejdříve udělat pořádek v jednotkách. Všimněme si, že kilometry za hodinu a minuty sobě rozhodně neodpovídají. Proto si převedeme minuty na hodiny a to tak, že minuty vydělíme 60 a získáváme tak místo 10 minut no a celá 0,17 hodiny. Podívejme se na celý příběh schematicky. Na počátku byla Eva, která vyrazila z domova ještě předtím, než se k cestě odhodlala Petra, která byly 5 kilometrů daleko. Než vyšla Petra, tak Eva urazila určitý úsek, říkáme mu úsek S0, a až po tomto úseku vyrazila proti ní Petra. Nyní jsme v situaci, když vyrazila z domova i Petra a jde naproti Evě. Jak víme, Eva má za sebou již úsek S0, tedy vzdálenost mezi body 1 a 2. Ovšem, Eva jde pomaleji než Petra. Mezi body 2 a 3 je tedy dráha, po které se obě děvčata dávají vstříc svému setkání. Na tomto obrázku je již pouze zaznamenáno setkání Evy a Petry. Jedná se o bod 4. A vidíme, že toto setkání bude dále od bodu 3 než od bodu 2, protože Petra se pohybuje rychleji. Protože se jedná o rovnoměrný přímočarý pohyb, tak stále využíváme jediný vzorec, který ve svém obecném tvaru říká, Dráha rovnoměrného přímočarého pohybu S se rovná počáteční dráha S0 plus V krát T, kde V je rychlost rovnoměrného přímočarého pohybu a T je doba, po kterou se daný předmět či osoba pohybuje. No a s jakými rovnicemi budeme pracovat u tohoto konkrétního příkladu? Eva měla uraženou počáteční dráhu, než vyšla Petra, kterou si označíme S indexem 0E. A tato dráha je rovná součinu rychlosti Evy a právě doby, po kterou se pohybovala, než vyšla Petra. Označíme T0. Dráha Petry bude označena s indexem p a rovná se součinu rychlosti s indexem p a doby, kdy se pohybovala Eva a Petra proti sobě. Dráha Evy po tom, co urazila svou počáteční dráhu S0E, bude označena SE a je rovná součinu rychlosti Evy a doby, kdy se pohybovala Eva a Petra proti sobě. Celková dráha v našem případě vzdálenost domovů Evy a Petry bude označena S a musí se rovnat součtu počáteční dráhy, kterou urazila Eva, dráhy Evy, která byla vykonána, když šla Eva proti Petře, a dráhy Petry. Přiřaďme ještě jednotlivé rovnice úsekům, které vidíme graficky znázorněny na obrazovce. Úsek S0, tedy úsek, který vykonala Eva ještě než vůbec vyšla Petra z domova, odpovídá rovnici, kterou jsme si označili jako S0E, a tento úsek šla Eva po dobu T0. Dále vidíme zakreslený úsek SE, což je dráha Evy, kterou vykonala, když proti ní vyšla Petra. Tedy celkovou dráhu, kterou musela Eva vykonat od domova, je součet SE a S0. A nesmíme zapomenout také na dráhu, kterou musela ujít Petra od svého domova. Tu máme označenou jako SP, a také tuto dráhu jsme schopni vyjádřit pomocí rovnice. Základní myšlenkou pro řešení této úlohy je informace, která říká, že pokud sečteme dráhu, kterou vykonala Petra, s dráhou, kterou vykonala Eva, když šla proti Petře, a drahou, kterou vykonala Eva ještě než vůbec vyšla Petra. Zakreslení probíhá právě teď. Tak tento součet nám dává celkovou vzdálenost domovů Evy a Petry. Udělejme si rychlou analýzu toho, jaké všechny hodnoty známe známe počáteční čas, po který se pohybovala Eva, než vyšla Petra. Víme, jakou rychlostí se pohybovala Eva, tedy dokážeme si spočítat počáteční dráhu S0. Dále také zadání hovoří o tom, jakou rychlostí se pohybuje Petra. Rychlost Evy, jak bylo řečeno, známe. Víme, jaká je vzdálenost domovů Petry a Evy. Ovšem, bohužel nejsme schopni v této chvíli určit dráhu, kterou vykonala Eva, dráhu, kterou vykonala Petra. Ale to jenom proto, že nevíme, jak dlouhou dobu se Petra a Eva proti sobě pohybovali. Tedy de facto jedinou neznámou je časté. A v této chvíli se může zdát úloha neřešitelná. Příčem řešení je informace o celkové vzdálenosti domovu Petry a Evy. A to, že tato vzdálenost je součtem S0 počáteční dráhy, kterou vykonala Eva, dále dráhy SE, dráha, kterou vykonala Eva, když šla proti ní Petra, a dráha Petry SP. Pokud všechny tyto informace spojíme dohromady, vidíme rychlost Evy známe, počáteční dobu taky, rychlost Petry taky známe, známe vzdálenost domovu a zůstává jediná neznámá a to je čas. Výpočet počáteční dráhy Evy není vůbec složitý, protože všechny údaje známe ze zadání. Dosadíme rychlost Evy, 2,5 km v hodině, Dosadíme dobu, po kterou se pohybovala, než proti ní vyšla Petra, což je 0,17 hodiny, a potom už stačí na kalkulačce zjistit celkový výsledek, což je, jak vidíme, 0,43 km. Ještě nám zbývá vypočítat dobu, po kterou se proti sobě pohybuje Eva a Petra. Vycházíme tedy ze základního klíče, dosadíme do tohoto klíče známé informace, tak jak jsme viděli v předchozích ukázkách. Je zde vidět, jaké výrazy sobě odpovídají. Dráha Evy, roznásobená jako V krát T. Stejně tak jako dráha petry, roznásobená jako v kdy jednotlivé indexy odpovídají rychlostem, které daná děvčata měla, stačí převést výraz S0 z pravé strany rovnice na levou stranu rovnice. To provedeme tak, že tento výraz odečteme. Jak vidíte, objevuje se nám znamenko minus. Získáváme s-s0 a na pravé straně rovnice už máme neznámou t, a podle se objevuje v obou výrazech, Můžeme si dovolit tento časté vytknout. Což když provedeme, tak v závorce získáváme součet rychlostí Petry a Evy. Následně jen vyjádříme časté. Rozdíl s a s0 přechází do čitatele a součet rychlostí Petry a Evy potom přejde do jmenovatele. Dosaďme do vyjádřeného vztahu známé hodnoty ze zadání. Nejdříve dosazujeme vzdálenost domovu Evy a Petry s. Což je 5 km, poté úsek S0, který jsme vypočetli, 0,43 setin km. Stačí dále sečíst rychlost Petry, což je 3,5 desetiny km, a rychlost Evy, to je 2,5 desetiny km. Pokud vše provedeme, tak získáváme výsledek, což je 0,76 setin hodiny. Známe ji všechny hodnoty, a proto si můžeme dovolit popsat jednotlivé úseky ve schématu, s kterým jsme pracovali od počátku úlohy. První výpočet jsme provedli pro počáteční dráhu Evy S0. Druhý výpočet se nám právě teď objevuje. Jedná se o dráhu, kterou musela urazit Petra od svého domova protože je to rovnoměrný přímočarý pohyb a rychlost je v t, stačí vynásobit rychlost Petry, což je 3,5 desetiny km v hodině a 0,76 setin hodiny a dostáváme vzdálenost, kterou urazila Petra 2,67 setin km. Eva, po tom, co ušla svoji počaleční dráhu, se ještě pohybovala proti Petře a proto je se pohybovala rychlostí 2,5 km za hodinu a také stejně dlouho jako Petra po dobu 0,76 hodiny, tak ještě urazila ke své počáteční dráze 1,9 km. Tedy dohromady od domova urazila Eva s počáteční dráhou i dráhou, kdy se pojívala proti Petře, úsek 2,33 km. Pokud sečteme všechny úseky, které právě vidíme, musíme nutně dostat vzdálenost domovu Petry a Evy, což, když se podíváte, je. Opravdu tak a zkouška proběhla. Vidíme odpověď na zadání úlohy. Eva ujde od domova 2,33 km, než potká Petru. Setkají se 45,6 minut od startu Petry a 55,6 minut od startu Evy to proto, že Eva vyšla o 10 minut dříve. Zadání také hovoří o grafickém znázornění. Pokud jde o Evu, víme, že když jsme začali měřit celou situaci, měla ji za sebou 0,34 km a za 45,6 minut se jí podařilo dojít do vzdálenosti 2,33 km. Tedy získáváme počáteční bod... Evy, ale také koncový, neboli místo, kdy potkala svoji kamarádku Petru. Rovnice zde odpovídají teorii, protože měla dráhu S0 a pohybovala se rovnoměrným přímočarým pohybem, tak můžeme napsat vztah SE se rovná S0 plus VE krát T, což odpovídá grafu Y se rovná B plus KX. Petra vyšla z 5 km vzdálené vesnice, proto její počáteční bod označíme právě zde. Také víme, že ušla za 45,6 minuty do vzdálenosti 2,67 km a máme koncový bod, nebo chcem tedy bod setkání, opět zaznačíme pomocí grafu, a získáváme tak další záznam. Nesmí ještě chybět spojení obou grafů do jediného. Z horní části vidíme, jak se přibližuje k Evě Petra. Ze spodní části vidíme grafický záznam pohybu Evy. A také je zde místo setkání. A tímto je úloha zcela vyřešená.